Dobrý den, sledujete HR TV. Dnes natáčíme na konferenci Výzvy současného leadershipu, kterou pořádá společnost Assessment Systems. Naším dnešním hostem je pan Jan Bubeník, managing partner společnosti Bubeník Partners. Dobrý den. Dobrý den. Pane Bubeníku, je květen 2022. Máme za sebou mnoho společenských ekonomických změn. Jak se žije headhunterům v této době? No, headhunterům konkrétně u nás ve firmě se žije skvěle, protože máme štěstí, že naši klienti, kteří jsou českými nebo regionálními šampiony, vyrážejí do světa, dobývat další trhy, otvírat další kanceláře, akvírují firmy jako je Colt, nebo otvírají další divize jako Lasvit nebo Linet a další. Je to, já bych řekl, i z vlasteneckého pohledu je to skvělé, že můžeme podporovat firmy, které se tady narodily, které mají českou DNA, ale v tuhle tu chvíli začínají být opravdu globálně relevantní, jako třeba bývalý Pegas, Nonwovens, teďka PFN. Takže je skvělý jim pomáhat stavět globální týmy a přivádět jim lidi z celého světa a snažit se je zabudovat do funkčního leadershipu. Jak velký je v této době tým Bubeník Partners a v kterých zemích působíte? Působíme tam, kde naši klienti potřebují, a je nás 8. Ale pracujeme z Prahy. Máme jenom jednu fyzickou lokalitu a to je jedna z věcí, které nám krize naprosto krystalicky představila, že když znáte svého klienta, rozumíte jeho historii, jeho DNA, tak ho umíme globálně lépe reprezentovat než třeba firma z New Yorku nebo z Londýna. Pandemie, a já se tedy nechci na pandemii stále odvolávat, přinesla celé nové modely práce. Co jste museli změnit vy? Co se změnilo ze dne na den a ty věci, které dříve jsme si neuměli představit, začaly platit? A teď nemyslím home office a remote working. Nám se na začátku vlastně zhroutila celá klientská, jako ne báze, ale ty živé projekty, protože jsme měli dva projekty na letišti Václava Havla, kde ze dne na den ze 70 tisíc pasažerů byla nula. Salutování nějakému letu z Číny a tři repatriační lety dělali jsme pro plzeňský Prazdroj, který 80% zisku má z restaurací, takže tyhle projekty všechny zmizely. Ale objevily se právě nové projekty, jak třeba pro PFN nebo pro další firmy, které v podstatě i v době covidu brali spoustu výzev jako příležitosti se právě posilnit třeba na úkor i konkurentů, kteří v tu chvíli panikařili nebo neměli ten jednoznačný leadership a názor na to, co v tu chvíli dělat. Pro nás to znamenalo, že jsme opravdu zjistili, že padly jak mentální, tak i fyzické bariéry k tomu, abychom opravdu tu naší praxi a práci dělali globálně. Když jsme hledali celosvětového CEO pro PFN, tak jsme zjistili, že na druhé straně jsou stejně sociálně frustrovaní CEOs v teplákách, kteří teďka se nesmí potkávat ani s klienty, ani se zaměstnanci. Takže nám ty dvě hodiny přesto video všichni rádi dali, aby se dozvěděli, co se v oboru děje. A když opravdu se dobře připravíte, když víte, co děláte, tak vlastně u nás v našem oboru padlo spoustu transakčních bariér a vlastně ta naše práce výrazně zrychlila a minimálně ta screenovací fáze, kde opravdu se přes to video můžete spojit s lidmi z Austrálie, Ameriky, Asie, kdekoliv, tak nám vlastně snížila ty transakční náklady a čas, který potřebujete. Takže zrychlila práci, zlevnila ji, udělala ji relevantnější, ale nakonec si ty dva, tři finalisty vždycky fyzicky dovezeme ke klientům, protože potřebuje těch pět dimenzí toho člověka vidět. A jak svoji práci v rámci managementu, řízení firem museli změnit vaši partneři? Co jste pozoroval? Které byly zásadní body? Ty zásadní body byly, že ty správní lídři v takhle nestabilní a nejasné době musí být cítit, musí být viděni, musí být přítomní a musí, přestože ty informace sami nemají, musí vysvětlovat svým lidem, že vlastně se na těch věcech pracuje, že oni jsou na tom kapitánském můstku, přestože mají někdy
jenom stejně informací, jako mají oni, takže tam jsou, dávají pozornost a že se o ně starají a že na ně dávají pozor. A to často úplně stačí pro to, aby ti kompetentní lidé dál dělali v klidu svoji práci, připravili podklady pro svoje šéfy a ty pak jako mohli, byť vždycky s nedokonalými daty, dělali ty nejsprávnější rozhodnutí, co v tu chvíli prostě lze. Dá se říci, že tohle jsou body, které mohou oddělovat firmy, které tou krizí a změnou projdou úspěšně od těch, které jsou na druhé straně? V krizi se hrozně těžko buduje důvěra. Tu, když máte vybudovanou dopředu, když si tam nabijete ty baterky, důvěry, integrity, tak potom zvládnete daleko lépe takhle nestabilní časy, jestli to je covid, nebo jestli to je válka, rozpad dodavatelských řetězců, nebo extrémní nárůst třeba ceny energie, nebo jiných vstupů. Tak potom, protože si navzájem věříte a důvěra je to lepidlo toho týmu, tak pak zvládnete ty věci minimálně, přestože se vám zdá, že vlastně je to extrémně stresující a náročný a že ten výsledek je třeba suboptimální, tak najednou zjistíte, že jste výrazně lepší než konkurence. Mnoho konzultantských firm zmiňuje termín Great Resignation, velkou rezignaci na straně zaměstnanců. Pozorujete to také, nebo je to podle vás spíše mediální bublina? Já si myslím, že to je hodně dáno právě tím, jestli cítíte se relativně bezpečně a řekně, jestli na pracovišti cítíte opravdu jako důvěru, že vám ty šéfové říkají pravdu, že vám nelžou, že vás zaangažovávají do těch rozhodnutí. Firemní kultura. Jako firemní kultura sní strategii k snídani každý den. Jo. A tam, kde opravdu jako je to o těch úplně základních věcech, o kterých třeba tady mluvil dneska pan Hogan, že když ten člověk, který je na vrcholu, když ho cítíte, že on je tam proto, aby sloužil té firmě, aby sloužil tomu, aby každý mohl tu svoji práci dělat co nejlíp, tak v podstatě ta firma, přestože máte pocit, že narážíte na kry a doufáte, že se to čelo toho člunu nepraskne, tak většinou tím projedete, přestože občas to houpe a občas možná někdo zvrací přes palubu, jo? Ale vlastně, když si to potom porovnáte oproti ostatním, tak vlastně jste tím projeli daleko líp a takovýhle momenty vlastně ten tým posílí, protože prostě najednou jako vidí, že si opravdu můžou důvěřovat, že se mohou spolehnout jeden na druhého, ale ta ryba vždycky smrdí od hlavy. Působíte v mnoha zemích. Dá se v určité zkratce, a vím, že vždycky ta optika je zkreslená, nějak říci, a jestli vidíte rozdíl mezi Českou republikou a dalšími zeměmi v tom, jak se lidé adaptují na ty změny, jak je přijímají, jak na ně reagují? Jsou tam určitě rozdíly, jsou to, jak řeknu, ty národní temperamenty nebo zvyklosti, ale nakonec lidé v podstatě reagují velice podobně. Jo, čili jsou tam rozdíly třeba obecně jako v mobilitě toho. Tady prostě lidi se stěžují, když musí dojíždět z Prahy do Mělníka, když to tam prostě se seberou a za zajímavou práci prostě jedou přes půlku kontinentu. Jo. Čili našli bychom tam ty rozdíly, ale nakonec vlastně lidi chtějí podobné věci. Chtějí pracovat pro firmu, na kterou můžou být pyšný, na jejíž hodnoty, značku a hlavně vztahy a lidi, kteří reprezentují, kteří stělesňují tu kulturu, tak aby prostě mohli přijít do hospody a vlastně schutí se pochlubit, čí dres nosí a co ten dres reprezentuje. Vnímáte jiný přístup například v generaci Z, jak je označována často? Jsou tam určitě jako generační rozdíly. Musím říct, že to pro zaměstnavatele jako není jednodušší. Mm-hmm. A myslím, že to je jako já mám jako z těch mladých lidí velkou radost, protože oni daleko jednoznačněji jsou vedení hodnotami, než třeba byla naše generace. Mm-hmm. A jim není jedno, na kolik prostě toxických látek ta fabrika vypouští, není jedno, od koho a co nakupuje, není jedno, jak se chová ke svým zaměstnancům, ke svým klientům, ke svým dodavatelům. Mají daleko holističtější přístup k tomu, kdo bys měl jim dát nabídku a pro koho oni opravdu budou ochotní pracovat a koho budou ochotní dobrovolně následovat. Vnímají toto vnímání světa jejich budoucí zaměstnavatele?
Ne vždycky. Já myslím, že tam právě je, podle sebe soudím tebe, často zůstáváme uvězněni v těch našich generačních jako zkušenostech nebo preferencích. Takže, ale od toho tam mají mít prostě HR oddělení, které má, i, dejme tomu, i věkovou různorodost, nebo je schopno jako zjistit ty preference teďka těch lidí, kteří odchází v tuhletu chvíli třeba z vysokých škol nebo ze středních škol, které jsou relevantní pro ně. Takže je potřeba tohleto vědět, protože ti lidé opravdu mají na výběr. Co pro váš biznis, jak firmu, tak vás osobně přinesly moderní technologie? A teď nemyslím Zoom a další platformy, ale například sociální sítě nebo možnost online komunikace. Je to, když máte co říct, tak najednou ta blízkost k tomu, kdo by tu informaci od vás měl přejmout, anebo i ta přístupnost informací, které jsou zajímavé pro vás, pro vaši práci, je prostě neuvěřitelný. To nikdy takhle nebylo. Já jsem začínal, když ještě byl papír, tuška, a nejhodnotnější byl Rolodex, prostě seznam vizitek a mobilních telefonů, když už tenkrát byly. Měnili se vizitky navzájem. Ano, jo. Takže to dneska v podstatě je ve veřejné doméně, kdo co dělá, v podstatě jeho kontakt. Jo? A, takže dneska je daleko důležitější, abyste věděl, kdo je relevantní obsahem, kulturou, chováním. Ale obecně ty moderní technologie zdemokratizovaly informace. Ale je to za cenu toho, že se musíte často probrat tím balastem a těma falešnýma informacema, dezinformacema, který je hrozně zase laciný na vás cílit. Jo, takže není to, je tam vždycky cena, kterou za to musíme zaplatit, ale i pro nás, my jsme začali vlastně publikovat zajímavé informace o těch, nejkomplexnějších přestupech, když někdo, kdo vede Milan Vašina, který vedl T-Mobile, se rozhodl jít do neziskového sektoru. To si myslím, že je jako zajímavá inspirace. Je to vlastně první generace opravdu jako šikovných šéfů, kteří jako našli smysl života i v tom, že šli dělat něco trošku s přesahem. Jo? A totéž, když jsme dělali třeba výběr CEO pro nadaci rodiny Vlčkových, je to potkáváte lidi, kteří jako chtějí ještě hledat ten smysl v tom, že už prostě mají ty materiální věci z Maslowovy pyramidy pokrytý a chtějí něco vrátit zpátky, a to je úžasný, když tohle vidíte. A my dneska máme přes LinkedIn a další platformy možnost vlastně těm lidem, který to zajímá, tohle to poslat jakoby přímo. Má poslední otázka se váže k tématu dnešní konference. Výzvy současného leadershipu a vlastně i budoucnost. Jak se budou lišit budoucí lídři od těch současných? Bude v tom něco, nebo ta podstata zůstane stejná? Jako se lišili lídři 20. století, nebo konce 20. století, kdy ještě to bylo stále takové té vojenské, já mám pravdu, protože mám o frčku víc. A bylo to v tom, že prostě jako dej ten příkaz a pak ho kontroluj. K tomu, že dneska vás ti lidé musí dobrovolně následovat. Vy si musíte zasloužit jejich respekt, nebo nebudete mít chytrý, samostatný, kriticky myslící lidi a bez nich prostě to nedáte ani s podporou nejskvělejších technologií. Ty technologie jsou, řekněme, to jsou orgány toho těla té firmy, ale lidi jsou ta krev, která to oživuje. Takže ti lidé mají dneska na výběr. Díky těm technologiím se svět zase jako ohromně zcvrknul a máte na jednu stranu extrémně moc příležitostí, když jste talentovaný a umíte něco, co ostatní nemají. A na druhou stranu jste vystaven globální konkurenci. Čili naše děti budou mít opravdu neuvěřitelné příležitosti, které my jsme neměli, protože tam byly různé geografické a jiné bariéry.
jazykový a jiný. A, ale oni zase budou vystaveni té konkurenci zase, která prostě ta prostupnost toho světa, ať chceme nebo nechceme, ať se třeba teďka ty dodavatelské řetězce z hlediska řízení rizika zase lokalizujou, ale ta konkurence o ten lidský talent jako se bude jenom zvyšovat. Přes to, co všecko už teďka přivádíme na technologie. Pane Bubeňku, děkuji vám za rozhovor. Děkuji vám za pozvání. A vám, našim divákům a posluchačům, děkuji za pozornost. Naschledanou.